To jako vážně? Ča-ča! Mám, přátelé! Myslel jsem, že moře věcí mít mi štěstí přinese. A tak všechno v kovíku zmenšil se. Jak je vidět, splecem se. Jo! Přátelé, rozesmějí tě a děkujou za úsměv. Buď sousedem a pak řekni vše, už nejsem hloupej velkej šéf. Pak tak dám ráda. Legrace je, jen věž mám zaslepa. Přátelé, už čekáš mě. Co si ještě můžu přát? Co si ještě můžu přát? Když jde o pomoc, pomůže ti moc, jen dobrý kamarád. Ten zmyšuje krásně problémy, takže celé zmizí snad. Šest kámošů je. Kámošky jsme? Lepší kámoše nedá. Čau, kamarádko. Čau, můj amigo. To přátelství Matěje a slibuje nás. Jsme všichni super přátelé, nechybí nám odvaha. Smutek za ženem, radost přivoláme. Jenom parta vždy vyhrává. Je parta vždy vyhrává. Je parta vždycky vyhrává. Habadubadabadabaha, ča-ča.